Tak snad jsem toho nezapomněl tolik, když jsme dlouho nehráli. Nějaká noční můra přijde. Jo, tak to je vždycky noční můra. No, tam je ty pětky. Jo, to je asi největší. Já bychom skončili tuto, Chopper. Já pilotujeme. You didn't even bother to question your orders, did you? You just did as you were told. You know what I think? I think you felt guilty. And that's what gets you on the run. We have strong resistance in Sector 40. These whack jobs are getting more aggressive. You're fucking insane going back to Fairport. You won't last a minute down there. If we don't get you, those freaks will. Sounds like Armagan's feeble attempt to clean up the mess isn't going so smooth. Myslím, že ten týpek měl pravdu. Nevydržím tam ani minutu. Aniž by mě zabili. Kde se objevíme v obchodě? To se uvidí. Můžu něco dělat? Plně ale cena, ne? Ještě jo, ale... Jestli tady přijdou nějaký netvoři, o kterých mluvil, tak se asi posadu. A? Tu je kečup. Dost rozlial kečup. To je nevím, ale jo hodně. Takže tamhle nebo tady těma dveřma? Myslím, že tím je fermi. Aha, hele. Aha. No, oni se sami otvárají. Tam. Sdílet? Já to je toto. Jo, dobrý. Já jsem úplně zapomněl, co to dělá. Dobrý, takže nic. V automatu sodovku si taky dát nemůžu. Ne. Protože se podívat nemůžu. Tak nic, no, budem šetřit. Tak asi pokrač... Ty vojíš po mně... Ne. A cítil, že znal tu nějakou schopnost. Teraz. Ale... Přesně takhle... Vždycky přistávala rampa McVark, ne? S tou svojí helikoptérou. Akorát tam bylo méně ohně. No, to je fuk. Tady... Nic není, to jsem pozeral. Jedině tuto, no to musíš krčit. Skrce. No, zatím je to tu, nech to zakrýknuť. Co to? Co to bylo za stíny? Dobře, tak jsem to zakrýkol. To je tvůj stín. To byl můj? No, potom ten druhý... Ten druhý, jo? Ale ten předtím asi ne. To jsou žuvaky, co to je? To nevím. Proč tady nemůžu? Ty vole, on tam nevyskočí. Já se musím skrčit. Ale... No. Ale tady má nějaký oltář. No, zapýtáš, že tam žuvačky, alebo že to je... Moment, tak jdem, no asi nemá smysl. Tak znova, já tě doženu. Jdeš napřed. Jdeš jak Tommy Angelo.
po tom bríku. Tak teď už dobrý. Snad. Počkat, něco mi... Já se bojím, že ten brík padne. Proč mi to připomíná Outlast? Nevím. Nebo tam nebyly takovýhle oltáře. Teda kde hlavně? Jsem dolů skočit. Jsem dole? Tak jako nikam jinam asi nemůže. No, já to žádno. No, tak jo, já se beru vozejk a... Neberu. Budem to zbývat. Hej, tak... Jako možná, že... Jo, dobrý. A těho se tu len přicházem. To je nějak. Kurva. Počkat, není dál tam něco? Proč to je zabedněný hajzlík? Kurva, pix! Šel jsem do toho druhýho, za takže... Tebo. Let. Dobrý. Oho, pěkně. Dobrá schopnost. A já se jdu vyčurat. Chvilku mě nerušte, prosím. Dobrý, už jsem hotový. To bylo nějaká rychlou. Nezapíšte mi tu před nosem. Když se tě snaží někdo zabít, tak prostě chceš rychle, no. Do prd. Tyvo, to by se mi nikdy nestalo, tyve, když jsem šel kolem automatu. Vždyť jen tak vypadne kola. Do prdele. Ale že ty prvý, ber to pozitivně. Hele, už jsem objevil tu příčinu té spoušti, toho červeného. Vypadá tohleto na ketchup. Měl jsi pravdu. Je tam no, obrázek rečete, takže to musí být ketchup. Mám nějaký, jo, náboje jsem tady vzal. Tak asi jdeme. To nějak musí tak vyskákat. Prčit. No tak. Hej, ale, jo, tudy. Aaaa. Jsem při jednej mrtvole. Super, já vůbec nevím co dělám. A kde jsi šel? No tady jsem nahoře. Počkej, proč tady zase tu někam dolů? Načítám, co načítám? To znamená, že jdeš správně. Tady to vypadá na nějakou... Koko počítačů. ...televizní místnost. Prdele. Tak asi jdeme dolů. Všetko tu zničím. Ty! Hej, co to? Čo? Já bych byl opatrnej. Něco tam běželo, nevím, co to bylo. Možná nějaký puberťák. Který chtěl hrát na těchto počítačích Fortnite, takže s tím abych si moc nezahrával. To někdo přeskočil na ty obrazy. Aha, zase. Ta telka. Dobrá, no, tak... Já to bylo, no. Kdo na mě hodil tu telku? Každě se ukážte. Rychle, rychle, pryč odsuť. Kurva, co to, ty pič! Viděl jsi to taky, nebo jsem měl já jenom? Vidíš, jak jsi tu plazil. Počkat, dosaženo. A co teď? Nevím, tu kebyže vím, tak by som...
Ale tu jsou nějaké dvere, takže... Aha. Já bych je tu, ty vole, dohejdnu! Aha, tohle není tak, ty vole. Fuh. Já nebudu mít náboje. Ty uberají horší jak bojáci. Do prdele. Já mám posledních 5 nábojů, takže... A jinou bouchačku nemám. Ty tady nic. Co je tohleto? To je zase schovat se. Tady nic. Tak asi jdem, no. Nákupný košík. Prčic. Na košík se vykašli. Já si myslím, že... To, co budem brát, tak poberem. Ale tady by mohlo něco být. Možno to je cesta ďalej rovno. Rovno. Ne, to je zase zpátky. Není to zase zpátky. A tam kam s... Hele, bouchačka, no, super. Proč mrtvoly ožívají? Cože? Kurva. Tu se postavil mrtvolák. No, tak to... Dochni, dochni. To bys měl mít ty víc zkušeností, já jsem Resident Evil 7 nehrál, jenom jsem to viděl. Tam se oživovali nějakým způsobem, ne? No, ne, tam máš tu... No, nějaký ten virus. No prd! Tak tu nic není. Aha, no ale pro... Kurva? Zase halupky mám. Počkat, jakým způsobem měním tu bouchačku? No, to nevadí, zjistíme. Až budeme... Mali bychom tě nějak si zahrát Resident Evil 7. Počkat. To prdele? Máme děvčatko, nechaj má. Ono nás zastraší. To? Tu prčit! Regál! Do hajzlu. Asi jsem měl jít na druhou stranu, kurva. Skvělý, vole. Ale podle mě se to ještě dá nějak opít, ne? Tak jako mělo by. No, ale kdybych věděl... No, ta... no, tak tady taky ne. To... Počkat, co to bylo? Jau! Já bych ti rád pomohl, jenže... Jo už. Ne, já se tam nedostanu. Jo tady... Počkej! Do prdele! Já se tam fakt nedostanu. Jo tady můžu... Ne, nemůžu. Já to nepřeskočím. Ty vole! Jo, tak možná tudy... Jo, tady. Dobrý. Nějak jsem se tam probojoval. Našel si cestu. Kurva, fix! No, a já asi budu mrtvej. Na mě nezomieraj. Prdele, no to bude problém, protože... Já potřebuji tu bouchačku. Potřebuji počkat vyhnout. Aha, tak moment, počkej, střílej. Nějakým způsobem drž je od nás. A, děkujem. No, já ale jsem hajzlu, protože nemám bouchačku. Počkat, s čím jsem to dělal? Ne. Jo, dobrý. Já můžu maximálně mlátit. Tyve, to bude super. Dopr... Ty krásu, kde seš? Dopr, ale pojď mi pomoct! Kde jsem najednou sebral náboje, ty vole? Nekonečno nábojů. Jak to, že nekonečno nábojů? Mi něco... Ztraceno... Dopr, dele!
Ach jo, vole. To jsem nečekal. I když asi jsem to čekat měl. Počkat, tady potřebuju a počkáme. Počkáme, jestli se znova nevrátí. No, zatím to nevypadá. No, spojení ty to bylo ztraceno. A zkusíme ještě jednou, zkusíme, kde nás to pro multiplayer, byť tam byl, to až prdelné. Ty vole. Ach jo. Tak teď? Možno. Jo, super. Takže jsi tam na chvilku objevil a pak si zase vypadl, takže uvidíme, snad se neobjevíme úplně na začátku. Tak doufám, že nie. On tuto kapitolu už dokončí, keď jsme ho začali. No právě, aspoň jednu kapitolu vždycky by to chtělo. Je jich 8, ne? Co jsi bravo? Jo. Myslím si, že jo. Ale no tak. Je dobré. Jo, dobrý, to je tady. S tím košíkom. No, ale přece jenom ještě. Tohle je jenom ohledání pochůzy, někam dojít. Málo munice. Dík za informaci, ty vole. To si bez nich nevěděl, že? Jo, jo. Byla důležitá informace a bylo nutné sdělit. Za tebou běží. Já vím, jak jsem mu rozpučil hlavu. Hej, ale jak to, že... Tyva, kde jsem našel tu druhou bouchačku? No to nevím. Ty vole, no, tak já mám maximálně... Víš, že tu spadne regál. Maximálně můžu se zombíkama pěstní souboj teďkonc. Teda spadl regál. Super. Tak to jsem zase nestih. No tak, ale kurva... Ta bouchačka, ty vole, nebo najdu někde něco. Ani hovno, do prdele! Ty vole! Wow. Nevím, jestli je mrtvej. Není mrtvej! Potřebuju trošku píchnout! Do píči, já jsem tady zblbnul. Počkat, ne, pokračovat. Kurva, žádná munice. Jo, díky, asi umírám. To, že se mi teď konci, ty vole, jak to, že mám najednou nekonečno nábojů? Jo, to seš ty. On, proč tě můžeš zodvinout? To nevím. Teď? A už, dobré. Dobrý, díky. Ta hra má strašný delay, ty koko. Jo, takhle, aha, takže já když umírám... Ano, až 2 sekundy začne tě oživovat. Já když umírám, tak mám nekonečno nábojů, ty vole, to je geniální. Ty vole, kde mám sebrat nějakou bouchačku do prdele, vole? Do hajzlu! Kurva, já zase mačkám blbě. Do piči! Hačka, já jdu hledat nějaký bouchačky, protože ty vole, jako tady s tím jsem úplně v hajzlu. OK. To je ta hra, nemají hovno, vole, u sebe. Ale oh. něco jsem našel, vole, nevím, co. Ne, ne, ne! Jdu za tebou. Něco jsem našel.
bylo těsné. Tyhle, to chci nekonečno tady z toho, vole. No, že mi ta hra asi... It's up! Dva. Ani si... Tak, počkat. Hej, ale... Je tady ticho. Super. Já bych spíš potřeboval náboje. Prostě... Tady něco. Telefon. Tu máš náboje. Nějaký balíčky. Ale počkat, já tady ty máš teď nevím, počkej, ale já to udělám takhle. Super, to by šlo. No, konečně, ty vole. Ještě granáty nějaký, super. Počkat, podrž. Já tady na ty dveře. Já radšej vydrž, lebo vidím tu to, co tu vidím. Kočík a... Oni se ní, jdeme. Říkám to, do prd... Co to tam bylo? Kam si... Já jsem tu. To prostě tě neviděl. Já jsem byl jen ty, to mi... tady skočil. To byla mrtvola, kterou jsem mohl... Kočík. Že tady bylo, ale něco... Nechci si sadnout? Já nechci, já se tam nevejdu. Kurva! Proč mám kolem sebe... To sakra bylo. Já jsem tam těž mal ty věci. Já jsem druhou hráča. Jej. Ale tohle si... Co? Kurva. Tak jedem no. A pojďte. Tohle není chyb... A mně žádné stávání mrtvý. Do prd! Ty vole! Co to bylo? To nevím, co jsem si vzal za bouchačku, ale celkem dobrý. Dobré. Počkej, tamhle něco? Teraz kde? Jaj, aha, pozri. Je tady. Příkos. Dobrý, kam dál? Ne. Aha, to jsou ty. Nějaký výbušný. Ale má takka sebe. Ne, to jsou sebevražený. To je no. To, co tam psali v tom úvodu. Nenech doběhnout sebevražený k sobě. Nebo se jim je dřív, než k tobě doběhnou. Ne, vypadni. Do prd! Čuráku, vole. Ty vole, zase mám bouchačku, jo? Děláte si ze mě prdel. Teraz kde? A ty sem. No, mal jsem prd. Já nevím, jestli to přeskočím. Ne, to nemáš přeskakovat. Ty máš skočit tento rebrík, tuto. Tady. Alebo tak. Kurva. To se dá, těž, no. No, jenže já mám... Proč je tu otvorená místnost? Haleme se. Počkej. Máš náboje dělat. Ale. To prdele! Ty kreténe! To zomrý! Takhle... A jdu po vrahu já. Do prdele! Ty, ale tak střílej! To je kokot! Držíš se?
off. What's behind you? You're all around us. Ty, co to zase? A tu helikoptéru budeme muset taky sejmout, nebo? Za těbou! To nevím, kde či tu helikoptéru budeme muset dát dole. Ne! Ty píču si, vole! Hej, on to... Oni jak vydržia toho? To nevím. Šit! Umřej, vole! A otvorila se nám cesta. Takže... Dobrá. No, asi. Vypadne odsuť. Po tom, co jsem viděl Monty, tak s krysama nemám moc do prdele. A už jsme zase zvolený. Co to? Hej, počkej. No, co to? Já nemůžu strát. Tě bych to dostal. Já bych se... Proč jdu ke kolíbce? To je... To je kolíbka. No, možná bylo štěstí, že jsi to neviděl. Zbraň. A začíná se to? Ztracenou do prdele, vole. Akorát nevím. Pořád třetí. Do prdele, pořád, to je pořád třetí, ty vole. Tak jo, no. Tak zkusíme ještě. Ne. Protože já jsem myslel, že už by to mohlo být hotový. A ono to ještě pořád je... Ty vole. Ono to pořád ještě je ve třetí kapitole. Pořád jsem tam sám. Nevím, proč mi to furt háče, že spojeně s hostitelem. No. Tak to bylo i v těch předchozích, když jsme hráli předtím, takže... No ale například tu první kapitolu nám to nerobilo, nevím, proč to teraz robí. Tak uvidíme. Tak, tady se podíváme znova. Je toto. Tak, možná můžeš jít ty jako první, abys viděl, co jsem tam viděl já. Co jsi tam viděl? No, uvidíš. Myslím, že to byl tady ten Sairite. Já to ještě tak... You will not find her. I will not have it. Go back now. Hej, ale... Přesně tohle. Aha. Taky jsem si říkal, už jsem to viděl. Co to je? No. Do prd! Co se stalo? No, držel jsem díl myš, než jsem měl a vystřelil jsem pár nábojů, které jsou jako celkem nedostatkovým zbožím. Samé prasnice. A tady může trénovat roky možná na svůj box. Ale pro mě se to dobré, úplně... Dobré,
jsou tuhle vrátnice, Jebino? Aha. Vole. No. Určitě nebudu kupovat vepřový maso od této firmy, která budu muset zjistit, jak se jmenuje. Haló? Moment. Poultry. Handling, bla bla bla. No nic. Doufejme, že se nedostali do našich obchodů tyhle ty výrobky. By to mohla být jako konec kapitoly, pomaly. Jau? Co má kucho? Aha? Vole, to se tady směje. Od ucha k uchu. Dupr! Ty vole! Je tady celkem kurva dost? Ty kr... Pičus! Vyjebanej. Ty vole, no, tak tohle bude asi ještě dlouhý. Wow. Ne? Kurva, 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 kurva. No. Dobr... Ty vole, to mě poser. Jsem si říkal, tyva, že je konec, vole, a ono hovno. Ono to zase spadlo. Tak zkusíme ještě párkrát, uvidíme, jestli to stihnem, než to spadne znova. A zase si myslím, že budeme začínat od začátku. Doufám, že nie. Nebo od začátku jako tý... toho obchodu, před těma prasatama. Zase projdem tím lesem k tomu, k té kolípce a celý znova nejspíš. Ne, dobrý. Tak začínáme tady, paráda. V pohodě. Tak jdem. Kurva, odkuď? Zase to spadlo, samozřejmě, do prdele. Ty krásu. To bude asi nedlouho. No, vidíme. Tak, aspoň tu... No, ta hra má... Jo, mě docela taky. Zkusíme aspoň tady tu čtvrtou kapitolu, teda třetí. No, pak uvidíme, no, jestli, jak to půjde dál. Že to je aspoň na tom, že to vypadá, víš, ale to je to v rohu. Myslíš? No, vypadá net. Taky, asi ono. Tak jo, no, tak pojďte, kreteni.
Do prdele, jo, sorry, to jsi ty. Do prči zrovna teď mi ty vole. Dojdou. Dobře. Ještě, že má v těpa, kryješ má tvojím tělom. Povýšeně. Málo munice. Jak za informaci? Kurva. No pokloucháš se. Fucking amazing. To je kokot. Koko vás ještě vybehne. Nechcem to zakriknout. A vyzerá to, že... Že by... Nepostupili. Že by... Jo, tady to vypadá zase... Těch... Se spoustu obalů od pici. Do... Ty kreténe. Nazdar. On prostě neumře. Tebe šel? Jo. Šel po mně. Je to bylo asi ještě... Počkat. Tam si probouchač. Ty vole. No. Tak jo, vezmem jí. Počkej, granát! Tu prčic! Kurva vole. Prčic, přátelí, tam je... ...překročená. Krásná kriba. Ty vole, ty tady mám takový... Jo, dobrý. No tak. Kurva. Ty proč tady... Ne, ne, ne. Do prdele, vole. Ach, jo. No nic no, tak snad ty vole, no já nevím. No možná to mohlo být na 20 minut, kdyby to 20krát nespadlo. To je pravda. Tak uvidíme, snad už to tyhle nebude dlouho trvat a... Ty pičo. No, tak hold prostě... Ta hra nějak nespolupracuje. Že by byl nějaký větší problém. Tak aspoň tu třetí kapitolu dohrajem.
Vypadá na problém, no. Nějaký závažnější. No nic, tak to asi tady utnu. A zas... Hleme se, už tam něco. Tak co, jdem to zkusit dojet. Pozeral jsem ještě, že jak Maďáková. Jo, týpek tam bude 5 minut, ale tak... Tak uvidíme, zkusíme to projít. F pro svítilnu. Tyva, takovýhle rady potřeboval jsem hned od začátku. Že potřeboval od začátku? No tady mi napíše, že můžu stisnout F, abych si rozsvítil lampičku. Ty pičo, to není možný, vole. No, tak to úplně nevím. Super. Takže si myslím, že jsme skončili pro tentokrát, nebo pro tuhle epizodu, to vypadá nakonec.